Možná dědovi nekouká zada. Co tím zase dělá? Tomáš. Vážka, Tomáši. Můžu na tása. Ne, na tebe. Mami. Nešahej mi to. Odkopej tam ty chlapsky. Můžu. Jdi, ať jsi tam vidět. To na kameru je. Jdi, ať jsi tam vidět. Tomáši. Já nevím, jestli mi to jedalo. Ne, Honzo, ne, mír. Asi jo. Dál. Nazdar. Rusák. Zdaroš. Dejme. Mároš. Naď Mároš. My tady krásně si hrajeme. Já tady tu chatu se. No jo, ještě jdeme do lesa. Tak mi to dej. Potom zakopneš, koukej. Tak mi to dej, mami. Dej. Tak mi to dá. Tam jdeš, dědu. Do Kadibudky. Ne, už jde. To je tady víta. Kadibudku vyfoť. No, já mám kameru. Tak nic, nech mě bej. Dej mi to. Dej mi to. Ticho bude. Dáš mi to. Vlastně plamínek, Jolanda, Anejka. Bla. Ne, neházejte na ještě na plátno. Mám. Jdi tam k dědovi. No, co blbnete, sezbírejte to tam. A nebo to dejte, sezbírejte to a dejte to sem.